V první kapitole se rozebírá teorie doktora Vlacha. Potom se tady hovoří o tom, jak pisatel přijal sluhu. Pak tady je popsaná příhoda s lupičem, která se udála tomu sluhovi. Doktor Vlach, který byl domácím doktorem tyhle ty rodiny, mluví o zdravém rozumu, výstražných tabulkách a Pythagorovi. Ačkoliv nemám rád všechna ta přirovnání a podobenství, kterými doktor Vlach proplétá své temperamentní řeči, uznávám, že na tom názorném příkladu s kavárnou, člověkem a mísou koblih něco je. Lze na něm alespoň přibližně ukázat, jakým člověkem je Saturnina. Doktor Vlach si totiž rozdělil lidi podle toho, jak se chovají v poloprázdné kavárně, mají-li před sebou mísu koblih. Představte si luxusní kavárnu za nedělního dopoledne. Venku je krásný den a hostů v kavárně je málo. Už jste se nasnídali, přečetli jste všechny noviny, a teď jste se pohodlně opřeli v někém boxu a zamyšleně se díváte na mísu koblih. Nuda se pomalu rozlézá do všech koutů kavárny. A tu se tedy má ukázat, do které skupiny lidí podle teorie doktora Vlacha patříte. Jste-li prý člověkem bez fantazie, bez touhy po dynamice, a bez smyslu pro humor, budete se na ty koblihy dívat tupě a bezmyšlenkovitě třeba až dopoledne a pak se zvednete a půjdete na oběd. Mám důvodné podezření, že do této prvé skupiny zařazuje doktor Vlach také mne. Myslím, že není v právu. O humoru a o té dynamice nebudeme mluvit. Ale to, že mi upírá fantazii, když ví, že se mi povedlo správně vyplnit úřední formuláře přiznání k dani důchodové, to mě opravdu překvapuje. Ale na tom nezáleží. I kdybych mezi lidi tohoto druhu opravdu patřil, bylo by mi to milejší, nežli být příslušníkem skupiny druhé, která se prý při pohledu na ty koblihy baví představou, co by se dělo, kdyby někdo z čista jasna a bez výstrahy začal ostatní návštěvníky kavárny tím pečivem bombardovat. Nechápu, jak dospělý a rozumný člověk může myslet na takové věci. Přitom však úplně souhlasím s tím, že doktor Vlach, jak sám říká, patří do této skupiny. Z jakýchsi nepochopitelných důvodů je na to hrdý. Považuje tento druh lidí za duševně vyspělejší, já si ovšem nedovedu představit, co má společného s duševní vyspělostí představa koblik rozbíjejících se o hlavy pokojných návštěvníků kavárny. Nedovedu si to představit, ale prosím, nebudeme se o tom přít. Mám totiž ustálené mínění o debatách s doktorem Vlachem. Kdykoliv jsem se totiž do takové debaty pustil, připadal jsem si jako člověk, který z pošetilosti prorazil zeď údolní přehrady. Kdyby mi osud nebyl přivedl do cesty Saturnina, nikdy bych nebyl věřil, že se to vyskytuje ještě třetí druh lidí, takové jakési bílé vrány. Myslím tím lidi, které představa koblih svištících vzduchem láká natolik, že vstanou a uskuteční. Takovým jedincům chová doktor Vlach nezřízenou úctu. Tvrdí, že k takovému činu je zapotřebí nejen vyhraněného smyslu pro komiku, ale i odvahy, temperamentu
A já nevím, čeho ještě. Podle mého názoru je k tomu potřeba tak neobvyklá dávka bláznovství, že každý rozumný tvor musí být jat údivem, že se takoví lidé mohou vyskytovat. Vyskytovat i mimo ústavy, lidskou společností pro ně zřízené. Bylo mi bohužel souzeno, abych se přesvědčil na vlastní kůži, že takoví lidé skutečně existují a že nebyli dosud nějak omezeni v osobní svobodě. Saturnin je totiž takovým člověkem. Dívám-li se dnes zpátky na krátké období svého života, které jsem nedávno prožil, musím se divit mnoha věcem. Například tomu, co všechno se událo v té době. Můj život byl jaksi zhuštěn, události se řítily jedna za druhou a já jsem je stěží mohl sledovat. Podobal jsem se člověku, který při sestupování ze zasněženého kopce šlápl na klouzačku, ukrytou pod sněhem. Mám takový pocit, že v době, kdy jsem klouzal dolů jako po skle, nechoval jsem se nějak zvlášť důstojně. Myslím, že je to pochopitelné a rád bych věděl, kdo by mi to mohl vyčítat. Radu, že jsem se mohl kdykoliv během té doby postavit mimo skluzavku, mohl by mi dát jen člověk, který neví, co to je, zápasit zoufale o poslední zlomek rovnováhy, který člověk má. Ostatně nebylo to nějak zvlášť nepříjemné. A dokonce myslím, že to stálo za to. Vyrostl jsem sice dávno z chlapeckých snů o dobrodružstvích a mám rád klidný a střízlivý život, ale myslím, že sprcha neobvyklých událostí nemůže nikomu škodit. V dešti se ještě nikdo neutopil a na věci nepříjemné člověk zapomíná. Strastiplná cesta sněhovou vánicí zdá se vám s časovým odstupem dobrodružstvím docela zajímavým. Snad nebylo moudré, že jsem si já, svobodný a poměrně mladý člověk, vzal sluhu. Zdá se to dokonce výstřední a příliš románové. Jisto je, že by se v Čechách našlo velmi málo mladých mužů, kteří by měli osobního sluhu. A mé klidné a konzervativní povaze je nepříjemnou vzpomínkou na to, že jsem udělal něco tak neobvyklého. Saturnin hledal inzerátem v novinách místo sluhy za podmínek, které se mohl přijmout, a měl několik velmi dobrých doporučení. Jeho vzhled a korektní vystupování se mi velmi zamlouvaly. Později jsem zjistil, že se mu dostalo hlubokého a systematického vzdělání. Jeho jméno, poněkud neobvyklé, bylo mi jaksi povědomé, ale teprve nedávno jsem objevil spojitost, ve které mi uvízlo v paměti. Dostalo se mi do rukou číslo asi 2 roky starých novin, s článkem o pokusu loupeže ve vile profesora Ludy a vzpomněl jsem si, že jsem o tom tenkrát v kavárně hovořil. Saturnin se tehdy stal hrdinou dne a vážnější čtenáři novin kroutili nad jeho počínáním hlavou. Ostatně mám zde ten výstřižek. Vzrušující příhoda s loupečem. V noci na neděli 6. srpna vnikl do vily historika a sběratele profesora Ludy neznámý lupič a pokusil se vylomit pancéřovou schránku, v níž profesor Luda uschovává některé cenné zlatnické starožitnosti. Nežli mohl schránku otevříti, byl vyrušen domácím zaměstnancem panem Saturninem. Co se pak mezi oběma muži událo, je předmětem vyšetřování. Když totiž policie povolaná telefonicky se dostavila na místo činu,
Nalezla lupiče v hlubokém bezvědomí s velkou tržnou ranou na hlavě. Pan Saturnin vypovídal poněkud neobvykle. Tvrdil, že lupič se zranil sám, a to sudlicí ze zvířek zbraní profesora Ludy. Na této podivné výpovědi umíněně trval. Lupič se v nemocnici sice probral k vědomí, ale tvrdí, že zapomněl, jak se jmenuje. Podle předběžného vyšetřování se zdá, že se událost zběhla takto. Vyrušený lupič se pokusil zastrašit pana Saturnina ostře nabitým revolvérem. Pan Saturnin mu zbraň vyrazil z ruky a vyhodil ji oknem do zahrady, kde byla později nalezena. Potom pronesl pan Saturnin další řeč, ve které se snažil vyložit lupiče, že boj dvou nestejně vyzbrojených soupeřů není fér. Přinutil ho, aby si vzal ze stěny zbraň, kterou lupič popisuje jako tyč a kouli na řetěze, a sám si vzal také takovou. Po jakýchsi zmatených formalitách došlo k boji, ve kterém byl lupič raněn. Zajímavé je, že zraněný nevylučuje možnost, že si tržnou ránu na hlavě způsobil sám. Říká, že ten nástroj šlo velmi těžko ovládat a že několikrát se jen tak uhnul roztočené kouly své vlastní zbraně. Mimo to přiměl po celý zápas hrozný strach, že rozbije lustr. Celkem je rád, že to tak dopadlo. Po skončení vyšetřování neopomineme podat čtenářům našeho listu zevrubnou zprávu. Tolik citát. Řekl jsem již, že s doktorem Vlachem není možno debatovat. Nejenom, že vás zahrne trhovým přívalem slov, ale dokonce provede obvykle jakýsi myšlenkový přemet a pronese ohnivou filipiku proti něčemu, o čem jste původně vůbec neměli chuť hovořit. Tato okolnost bude mít vliv i na souvislost mého vyprávění, ale nemohu si pomoci. Neočekávané proslovy doktora Vlacha někdy způsobí, že kapitola začínající pojednáním o kriminalistice skončí pojednáním o kriminalistice, ačkoliv se v ní skoro stále mluvil o chytání pstruhů. Doktor Vlach už je takový a 50letého člověka je těžko předělávat. Když jsem se ho jednou ptal, co si má člověk se zdravým rozumem myslit o události popsané v tom výstřižku z novin, odpověděl, že je o tom velmi těžko rozhodnout, protože dnes už nikdo zdravý rozum nemá. Řekl, že my všichni jsme zapřáhli své mozky do služeb svých úzce specializovaných povolání a snažíme se ze všech sil, by nám ostatní mozkové závity odumřely a jakmile se tak stane, všimnou si nás naši představení a začneme dělat kariéru. Je prý úžasné, jak prosté a jednoduché úvahy jsou již mimo okruh výkonnosti mozku většiny lidí. Doktor Vlach mluvil ještě asi 3/4 hodiny a já si už dnes dobře nepamatuju, o čem to bylo. Skončil tím, že se velmi pochvalně vyjadřoval o Pythagorovi. Já jsem mu tento názor nevyvracel, ale pokud se týká tvrzení, že dnes už nikdo zdravý rozum nemá, myslím, že by měl doktor Vlach mluvit pouze za sebe. A v 2. kapitole se dozvíme, kde pisatel bydlel, jak nemá rád přísloví, potom o nějakých těch saturninových výstřednostech a o tom, jak chytal Marka Aurelia a žádný muž nesnese, aby bylo pochybováno o jeho statečnosti. Chtěl bych, abyste si představili, jak klidně jsem žil předtím, než se stal Saturnin mým sluhou.
Obýval jsem takový menší byt v jednom z těch starých měšťanských domů, jejichž osobité kouzlo na mě vždycky velmi působilo. Cítil jsem se tam velmi spokojen. Ovzduší těch domů s fasádami plnými štukaterské práce, s vyšlapanými kamennými schody, intimním přítmím na chodbách a vysokými výplňovými dveřmi je mé duši daleko bližší, nežli uniformní prostředí moderních staveb. Cítím jaksi, že k útulnosti lidského příbytku patří příjemné a uklidňující šero. Doktor Vlach říká, že jsou to pocity zděděné po předcích, kteří žili v jeskyni. Vůbec se tenkrát vyjadřoval o mém bytě velmi hanlivě. Nechápal, jak mohu v tom domě bydlet. Říkal, že jakmile tam stoupí, sevře se mu srdce smutkem, duše se mu naplní skličujícími představami lidských tragédií. Že prý všichni lidé, kteří tam za ta dlouhá léta bydleli, odnesli své štěstí sebou, ale bolesti, zármutky a zoufalství tam nechali. Tvrdil, že všechny prostory domů jsou prý prosáklé slzami, prolitými v nešťastných nocích, po kterých už nevzešlo ráno. Zkrátka doktor Vlach říká, že se tam musely stát hrozné věci a že tam na něho všechno padá. Pokud já vím, nic tak hrozného se tam nestalo, jen jednou spadlo vysuté lešení, a to nikoli na doktora Vlacha, nýbrž na dvůr. Nikomu se přitom nic nestalo a není tedy žádný důvod k tomu, aby byl člověk smutný. Doktor Vlach potom řekl, že je lepší, když na něho spadne smutek, než kdyby na ně spadlo vysuté lešení. On vám od každé vážnější debaty takhle uteče. Tak jsem tedy žil v malém tichém bytě, na jeho stěnách byly vybledlé tapety a obrazy v širokých starodávných rámech. Sloupkové hodiny s hracím strojkem odměřovaly čas za klidných večerů, které jsem trávil v mohutné ušaté lenožce. Ano, bývám také někdy večer doma a prosím, abyste mě nepřerušovali. Bývám doma dokonce dosti často, zvláště je-li venku nevlídne počasí. Za takových podzimních nocí, kdy nebesa čtí na zem proudy deště, studený vichr rve listí ze stromů, meluzína skučí kolem věží starých hradů a mísí se s křikem poplašených vran, kdy osamělí jezdci cválejí rozblácenými cestami za svými pochybnými cíly. Za takových nocí sedával jsem dlouhé hodiny u kamen a četl jsem Václava Beneše Třebíského. Pak jsem šel spát a zdálo se mi o tom, že slyším pláč milenky, praskání hořícího krohu a přísahy pomsty. A ráno jsem byl naplněn údivem, že pražskými ulicemi jezdí tramvaje. Byl jsem překvapen, že káva, kterou mi přinesla paní Suchánková k snídani, nebyla otrávená. Ta paní Suchánková byla starší paní s černými vlasy, rozdělenými pěšinkou a starala se o mě docela mateřsky. Nic mi nechybělo. Na nic jsem si nemohl stěžovat. A snad právě proto mě to mrzelo. Je o tom jedno takové přísloví, ale já přísloví a pořekadel zásadně neužívám. Z duše se mi to protiví. Až poznáte tetu Kateřinu, pochopíte proč. Tak tedy, do toho klidného prostředí vstoupil jednoho dne Saturnin a považoval za svou povinnost učinit mi život tak pohnutým, jak to jen bylo možno. Uvidíte sami, že se mu to podařilo. Aby mi bylo rozuměno, nechci snad tvrdit, že Saturnin nebyl dobrým sluhou. Měl všechny vlastnosti, které dobrý sluha má mít. Byl to hezký, světlovlastý člověk, poctivý, spolehlivý a velmi chytrý.
Měl jsem vždycky takový dojem, že by mohl být zrovna tak ředitelem nějakého mezinárodního koncernu jako osobním sluhou. Samozřejmě, že by nemohl ředitelská místa střídat tak, jako střídal místa sluhu. Když mi předložil své doklady, musel jsem konstatovat, že chybí vysvědčení z posledního místa. Později jsem se dozvěděl, proč nemohl to vysvědčení mít. Opustil místo po výstupu téměř absurdním. Byl totiž zachvácen jakýmsi druhem amoku ve chvíli, kdy se domníval, že jednání své zaměstnavatelky už nemůže dále snášet. V zuřivosti, o které mám důvody se domnívat, že byla předstíraná, poškodil zařízení bytu neomluvitelným způsobem, svou překvapenou zaměstnavatelku vhodil v zámeckém parku do nádrže s vodotryskem, pak se teprve uklidnil. Nebudu jmenovat dámu, o kterou šlo, ačkoliv velmi dobře znám, ale chci podotknout, že mé zkušenosti do jisté míry vysvětlují a dokonce snad omlouvají Saturninovo počínání. Myslím tím, že znám značný počet lidí, kteří by do toho vodotrysku rádi hodili taky. Ovšem, nikdo z nich by nebyl ukončil ten výstup podobným způsobem jako Saturnin. Když se totiž ona dáma vynořila po pás z vody a upřela na pachatele pohled naprosto nechápavý, uklonil se Saturnin prkeně a prohlásil, že je prostřeno. Pak se vzdálil, aby si zbalil své věci. Teprve mnohem později jsem musel konstatovat, že vytváření takových nesmyslných situací je jeho vášní. Nemyslím tím, že by si byl dovolil něco podobného vůči mně. Jednak mé tělesné proporce ho přesvědčují, že by se situace nemusela vyvinout přesně podle jeho předpokladů. Jednak ho drží na úzdě má přirozená důstojnost. Ale přesto od doby, kdy se stal mým sluhou, nevěděl jsem dne ani hodiny, kdy budu nucen řešit situaci naprosto nevídanou. Senzační obyčejně velmi málo příjemné. Začalo to tím, že když o mě mluvil s paní Suchánkovou, dával mi nejnemožnější tituly jako sir, jeho milost, sáhyb nebo blahorodí, podle toho, co právě četl. Potom si nanosil do bytu různé lovecké trofeje, jako buvoly rohy, sloní kly, různé kožešiny a podobně. Později jsem zjistil, že si tyto věci vypůjčoval od rekvizitáře naší přední scény. V mé nepřítomnosti patrně vyprávěl mým přátelům smyšlené lovecké historky. Jen tak si mohu vysvětlit to, že mě několik známých dam překvapilo v kavárně žádostí, abych jim vykládal, jak jsem zabil žraloka stativem fotografického aparátu. Přirozeně jsem popřel, že bych byl něco takového udělal. A od té doby mám pověst až příliš skromného hrdiny. Marně jsem přemýšlel, proč to Saturnin dělá. Nejdřív jsem se domníval, že má jakousi chorobnou touhu, aby se stal sluhou nějakého dobrodruha gentlemana, a že z nouze si mou prozaickou osobnost opřádá nimbem hrdiny. Později jsem dospěl k přesvědčení, že se tím prostě baví. Měl vůbec humor nepřijatelného druhu. Jednou mi vykládal velmi zmatené teorie o vtipech, kterým se prý říká kanadské. Pokud jsem rozuměl, pointa těchto vtipů spočívá v tom, že nakonec buď to hoří dům, nebo je někdo těžce zraněn. Nemohu říci, že by se mi to příliš líbilo. Asi za půl roku začal Saturnin projevovat názor, že byt,
ve kterém jsme až do té doby spokojeně bydleli, není dost veliký. Celkem to byla pravda. Původně si čest stačil naprosto, ale jestliže někdo z vás už viděl buvolí rohy, no, ale to by byla příliš dlouhá historie. To se rozumí, že doktor Vlach Saturnina podporoval. Pravil, že jsem se měl z toho domu vystěhovat už dávno a mluvil něco o tom, že mám chatrné zdraví a že byt je vlhký. Nebyla na tom ani zbla pravdy. Předně nebyl byt vlhký ani trochu a pokud se mého zdraví týče, neví o něm doktor Vlach nic. Ošetřoval mě naposledy, když jsem měl spáničky a to mi bylo asi 10 let. Skončilo to tak, že mě Saturnin vyhledal jednou odpoledne v kruhu mých známých a diskrétně mi oznámil, že jsme se přestěhovali. Dodal, že bydlíme na vodě blízko Řetězového mostu. Patrně by mu přišlo vhod, kdybych byl omdlel. Zachoval jsem však naprostý klid a pokračoval jsem v rozehrané partii karet. Teprve večer jsem vypil několik koňaků a šel jsem se podívat do starého bytu. Byl skutečně prázdný a paní Suchánková měla uplakané oči. Podle způsobu, jakým se mnou jednal majitel domu, jsem usoudil, že by nebylo dobré, kdybych se příliš zajímal o podrobnosti vystěhování. Pak jsem šel k tomu Řetězovému mostu. Bylo to sice nesmyslné, ale někam jsem jít musel. Saturnin stál na nábřeží, měl placatou námořnickou čepici a říkal mi kapitáne. Od té doby jsme žili obývací lodi a nemohu říci, že by to bylo tak zlé. Je sice pravda, že hned v prvním týdnu se v noci uvolnilo kotvení a naše loď sjela z jezu. Bylo to nepříjemné, byla totiž naprostá tma a já jsem měl v první chvíli za to, že se Saturnin utopil, protože jsem ho marně na celé lodi hledal. Později se vysvětlilo, že spal ve strážním koši. Ale jak pravím, nebýt této rušivé příhody, nemohl jsem si na své nové obydlí stěžovat. Je nutno se s hledčím v životě smířit. Tím ovšem nechci říci, že jsem se vzdal Saturninovým nápadům na milost a nemilost. Nemohl jsem to učinit již proto, že mi nebylo lhostejnou má pověst, která byla jeho střeštěnostmi již stejně značně poškozena. Začal jsem být považován za člověka šíleně odvážného a velmi výstředního. Asi tak, jako Harry Peel. Jednou byla v novinách zmínka o naší obývací lodi a v té souvislosti jsem byl označen jako známý náš sportovec. Příštího dne jsem neúmyslně vyslechl debatu mezi Saturninem a naším dodavatelem paliva, v níž se Saturnin rozčiloval, že tam nebylo napsáno lovec šelem, ačkoliv to redaktorovi výslovně zdůraznil. Tato stále rostoucí, nezasloužená a mě osobně velmi nemilá pověst výjimečného muže měla značně nepříjemné důsledky. Tak jsem byl například jednou v noci probuzen mužem v úřední čepici, a bylo mi vysvětleno, že je naléhavě třeba mé pomoci. S použitím značné dávky své kombinační logiky jsem z mužova zmateného povídání vyrozuměl, že jakýsi chovanec, domnívající se, že je Marcus Aurelius, utekl z ošetřovací péče a že zpráva ústavu se domnívá, že pro muže mých kvalit je hračkou jmenovaného pána zase chytit. Je těžko schlamat lichotivé mínění, které o vás lidé mají. Vstal jsem a rychle jsem se oblékl.
Muž v úřední čepici tvrdil, že mu bylo řečeno, abych byl tak laskav a vzal si sebou pušku. Já žádnou nemám, tak jsem mu to zamluvil. Řekl jsem, že ji nebudu potřebovat a muž v úřední čepici se na mě podíval s výrazem nelíčené úcty. Vydal jsem Saturninovi rozkazy pro případ, že bych se nevrátil a odešel jsem s mužem do deštivé noci. Teprve z rozhovoru, který jsme spolu cestou vedli, vyšlo najevo, že je zřízencem zoologické zahrady a Marcus Aurelius JLF. Jsem rozhodně alespoň průměrně statečný muž, ale dovedete si představit, jak mi bylo. Nerad na to vzpomínám. Nakonec to ale dopadlo dobře. Zřízencům zoologické zahrady se totiž podařilo zachytit, když usnul unaven marnými útoky na motorový vůz elektrické trati číslo 12. Mého zásahu tedy nebylo zapotřebí, ale správce zoologické zahrady přesto vřelými slovy ocenil ochotu, s kterou jsem přispěl na pomoc ohroženému obyvatelstvu města Prahy a projevil potěšující mínění, že snad příště mi bude dopřáno uchopit některého z dravců vlastníma rukama za uši. Snad si myslel, že potom Bohu ví, jak toužím. Příštího dne bylo v novinách zmínka o tom, že jsem se s nevšední ochotou zúčastnil chytání chudáčka Marca Aurelia. Dovedete si představit, jaká to byla voda na Saturninův mlýn. Když jsem o té události mluvil s doktorem Vlachem, pronesl překvapující názor, který mě téměř urazil. Řekl totiž, že se mu zdá, že legenda, kterou mě Saturnin obestřel, je mi docela vhod. Jinak prý by se nedovedl vysvětlit mou ochotu chodit v noci do Troje na Lofluvu. Byl jsem vždycky toho názoru, že s citem pro hodnocení lidských povah se člověk musí už narodit. Nelze jej získat ani léty, ani zkušeností, jak je vidět na doktoru Vlachovi. Jak ho to vůbec mohlo napadnout? Za jak pošetilého a ješitného mě považuje? Kdybych toužil po pověsti dobrodruha, dovedl bych si ji získat sám a nečekal bych, až mi ji vytvoří můj sluha. Nesmí být přehlížena skutečnost, že jsem byl okolnostmi přiveden do situací, kdy jsem se musel těžce rozhodovat mezi smyslem pro pravdu na jedné straně a svou přirozenou hrdostí na straně druhé. Žijete-li klidně jako normální a střízlivý občan, nemají vaši přátelé a známí příčiny, aby uvažovali o tom, jak byste se zachoval, kdybyste byl napaden rozzuřeným buvolem. Zkuste si představit lidi ze svého okolí v takové situaci a uvidíte, jak je to nesmyslné. A teď uvažte, že dík Saturninovým výmyslům byli moji přátelé přímo sváděni takovým úvahám. Moje osobní statečnost byla takto pomyslně vystavena zkouškám jako pokusný králík. Já jsem například nikdy netvrdil tu pitomost o žralku a stativu fotografického aparátu, ale dovedete si představit, jak by vám bylo, kdyby se nejkrásnější dívčí ústa, jaká jste kdy viděli, maličko prohnula k pochybovačnému úšklepku a řekla: vy a žralok? Je jistě pochopitelné, jestliže některá má rozhodnutí nesla pečeť přání, abych jednoho dne mohl říci: ano, slečno Barboro, já a žralok, já a lev, já a jakékoliv nebezpečí na světě. A jestli chcete vědět, kdo je slečna Barbora, tak si to dočtěte. Hele, můžu ještě kousek? No.
To, jak tenkrát byli bez elektriky a každý večer někdo něco vyprávěl, tak tohle to je Saturninovo vyprávění. Pravil, že před několika lety sloužil jistému velmi střízlivému a prozaickému gentlemanovi a ten mu jednoho dne ukázal dopis, který mu napsal bývalý sluha a který byl zdrcujícím dokladem toho, jak někteří lidé nestojí ani o sebe menší vzrušení. Obsah toho dopisu byl asi tento. Vážený pane, když jsem před lety vystoupil z vašich služeb, netušil jsem, jak špatně činím a jakým trampotám jdu vstříc. Je pravda, že pan Gustin mi nabídl místo lépe placené, než když jsem měl u vás, ale to, co jsem v jeho službách prožil, není vůbec možno zaplatit. Snad by se bylo všechno vyvíjelo jinak, kdyby byl pan Gustin zůstal v Praze a zastával dále svůj úřad, neboli kdyby nebyl zdědil po svém strýci tolik peněz, že se stal hmotně naprosto nezávislým. Ale abych byl stručný, prvé zklamání jsem pocítil, když jsem se dozvěděl, že se pan Gustin jmenuje křestním jménem Augustin. Augustin Gustin, snad se vám to bude zdát malicherné, ale domnívám se, že není vhodné, aby se muž jeho společenského postavení jmenoval tak, jako když si někdo hraje na ozvěnu. Ještě mnohem více nemrzelo, když po provedení pozůstalostního řízení první věc, kterou pan Gustin udělal, byla, že koupil hrad. Je mi velmi líto, vážený pane, že vám musím vykládat ty věci, o jejichž pravdivosti snad budete pochybovat, ale ujišťuji vás o své pravdomluvnosti. Nikde jsem si nedovedl představit, že by si soukromník a k tomu pán, kterému se dostalo tak pečlivého vychování, koupil hrad. Považoval jsem vždy staré hrady za majetek obecný. Jediným snesitelným majetníkem takové stavby by snad byl klub českých turistů, ale nikdy ne soukromník, zvláště ne soukromník rázu pana Gustina. Můj pán je totiž povahy velmi senzitivní, a prostředí hradních síní mělo a má na něho zvláštní, řekl bych, sugestivní vliv. Jinak si nedovedu vysvětlit, jak naprosto neobvyklé nápady, kterými mě přiváděl do rozpaku. Vím, že povinnosti dobrého sluhy, aby plnil všechny pánovi rozkazy, ovšem s podmínkou, že tyto nepřesahují fyzické možnosti. Promiňte, že jsem poněkud rozrušen, ale uznejte sám, jak jsem mu měl opatřit věc tak absurdní, jako je strašidlo. Vzal si do hlavy, že když krajem táhnou podzimní mlhy, když v krbech klenutých komnat praskají polena a tichými chudbami zní slabé skučení meluzíny, vzniká nálada, kterou je nutno doplnit silnými alkoholickými nápoji a strašidlem. Žádal mne, abych ihned opatřil koňak a strašidlo. Pravil, že to mohu opatřit také obráceném pořádku, nejdřív strašidlo a potom leknutí koňak. To, že mi ponechává na vůli. Potom se o strašidle mluvilo u nás tak často, že ostatní služebnictvo propadlo představě, že v hradní věži opravdu straší. Vynořila se spousta tvrzení, v nich strašidlo nabývalo stále konkrétnějších forem. V místnosti pro služebnictvo se vědělo naprosto přesně, jak strašidlo vypadá, proč straší, v kolik hodin se objevuje a v kolik mizí. Potom se udála ta zmatená věc, při které bylo poškozeno zařízení rohového pokoje v prvním patře. Já o tom nevím celkem nic a nevím, odkud čerpá své informace ostatní služebnictvo. Nemohu bohužel vloučit domněnku,
že jim to vykládá sám pan Gustín. Tak tedy podle hlasu lidu v čeledníku se událo asi toto. Pozdě v noci seděl pan Gustín u krbu a pil nápoj, o kterém se domníval, že je koňak. Úderem půlnoci vstoupilo do síně strašidlo. Bylo oblečeno v jakýsi historický kroj. Mělo sťatou hlavu a neslo si ji pod paží. Usedlo do křesla proti panu Gustinovi a hlavu si položilo na klín. Můj pán nabídl chladnokrevně přízraku nápoj a já jsem mu vyprávět jakási lovecká dobrodružství. Chvílemi se ve vyprávění zarazil, jednak proto, že mu jazyk vlivem nápoje značně vypovídal službu. Jednak proto, že strašidlo lilo koněž do úst hlavy, kterou měl na klíně, což pana Gustina přivádělo poněkud z míry. Pochopitelně. Nicméně vyprávěl dále celou hodinu, nevšímají se toho, že strašidlo opojeno lihovinou, počalo strašit s vehemencí přímo nevídanou a snažilo se ho poděsit efekty tak příšernými, že stará dubová almara začala hrůzou ječet, utekla z místnosti a zavřela se do sklepa. Dovoluji si znovu upozornit, že vyprávím jen to, co jsem slyšel a nemohu se zaručit za to, že se věci opravdu udály tak. Také se nemohu stotožňovat s obhroublými výrazy, které prý strašidlo v bezmocném steku užilo k označení mého pána a uvádím je zde jenom pro úplnost. Když totiž všechna námaha bezhlavého šlechtice vyděsit pana Gustina byla marná a můj pán unuděným hlasem povídal a povídal a pak už si jenom tak něco pro sebe broukal, zoufale strašidlo prý prohlásilo něco asi v tom smyslu, že strašit takového vola je práce pro vraha a způsobilo strašlivý výbuch. Snad si, vážený pane, vzpomínáte, že filozofický směr odpovídající nejlépe mému povahovému založení je skepticismus. Nemohu tedy pro svou osobu připustit existenci zjevů, tak nadsmyslných, jako je strašidlo. Hlava na klíně a prchající almara, ale dovolte, abych vám řekl, že druhého dne poté jsem byl nucen konstatovat některá fakta, která mi dala podnět k hlubokému přemýšlení. Jak předně pokoj, ve kterém se ta příhoda udála, byl opravdu doslova pobořen a nemohl jsem ani přibližně zjistit příčinu, která to zavinila. Stará dubová almara, napěchovaná těžkými knihami, chyběla a později se mi sám nalezl skepě na víno. Do sklepa se musel vniknout okénkem, protože dveře byly zamčeny zevnitř. Pan Gustín zmizel a našli ho v loveckém zámečku v lese na horce. Dovoluji si poznamenat, že je to několik hodin cesty na kole a že nemám nejmenšího tušení, jak se tam pan Gustín ocitl. Byl pouze v županu a domácích trepkách, nebyl ještě střízliv a vedl zmatené řeči o tom, že nechápe, jak se strašidlo může tak leknout samo sebe. Oprava demolovaného pokoje stála mnoho peněz, a můj zaměstnavatel, rozmrzelý tím zbytečným vydáním, prohlásil, že si zakazuje, aby se o tom strašidle ještě mluvilo. Uvítal jsem to jako znamení nadcházajících klidnější dob, ale byl jsem zklamán. Nedávno totiž zemřel mladší bratr pana Gustína a zanechal po sobě 8letého chlapce. Můj pán se toho dítěte ujal a přivezl je k nám. Ten hoch má tak vyhraněný smysl pro dramatické události, že všichni našeho pána nevyjímaje. Vzpomínáme na vládu strašidla jako na dobu idylicky klidnou.
Pan Gustin říká, že se řádně nevyspal od té doby, co vystoupil ze státní služby. Pan Xaver, to je mladý pán, tvrdí, že je to přehánění, protože třeba tenkrát, když on zavřel vychovatelku do hladomorny, spal strýček tak tvrdě, že ani neslyšel řvaní náčelníka hasičů, který si na schodech zlomil nohu, protože ho honilo brnění ze 14. století. Vzpomínám si, jaký tenkrát zavládl zmatek. Nikdo z nás nevěděl, co se to vlastně děje. Pan Xaver to pak vyložil tak, že knihovna ve věži chytla sama a že on chtěl pomáhat hasičům. Do brnění vlezl, aby se nepopálil. Proč ten náčelník hasičů před ním utíkal, nevím. Pan Gustin se pak pro uklidnění tak dlouho procházel na cimbuří kolem věže, až se mu zatočila hlava a vykřikoval, že je mu milejší 10 strašidel než jeden takový kluk, čímž myslel pana Xavera. Snad se vám, vážený pane, bude zdát, že přeháním, ale ujišťuji vás, že bych vám podobných příhod mohl vyprávět velmi mnoho a že ta, kterou se mám namátkou vylíčil, nebyla z nejhorší. Z té jsme se poměrně brzo všichni zpamatovali. Až na toho náčelníka hasičů a slečnu Poissonovou, to byla ta vychovatelka, kterou mladý pán zavřel do hladomorny a ke které do jejího vězení doléhaly samé znepokojující zvuky jako křik, troubení hasičů a podobně, a která se později musela nervově léčit na účet pana Gustina. Snad se v duchu tážete, proč vám to všechno vypravuji. Chtěl bych jenom, vážený pane, abyste si učinil představu o tom, v jakých poměrech konám svou službu a abyste nabyl přesvědčení, že si budu velmi vážit klidného prostředí v případě, že vyhovíte na úctivé prosbě, abyste mě totiž přijal zpět do svých služeb. S projevem úcty Baltazar Krys.